Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Je zajímavé rozhlédnout se po břehu s množstvím rostlin všech druhů, s ptactvem zpívajícím v keřích, s poletujícím hmyzem a s brouky a červy prolézajícími vlhkou hlínou a uvědomovat si, že všechny tyto důvtipně utvářené organismy, tak rozdílné a velmi složitým způsobem na sobě závisející, byly vesměs vytvořeny podle zákonů působících kolem nás. Slova Charlesa Darwina velmi dobře vystihují odvěkou lidskou touhu po poznání. Na naší cestě jsme se setkali už s celou řadou učených mužů, kteří své životy zasvětili odhalování tajů přírody. Přibližně před 400 lety umožnil lidem vynález mikroskopu spatřit věci, které lidské oko dosud nevidělo. Poznenáhlu se tak začal objevovat neznámý svět bakterií, buněk, plísní, prvoků i řas. A do tohoto světa se snažil proniknout i německý zoolog Friedrich Stein, který působil v letech 1855 až 1885 v Praze. Zabýval se studiem nižších živočichů, zejména nálevníků. Jeho jméno a objevy jsou však dnes prakticky neznámé a překvapit nás může i to, že se po téměř 200 letech stal prvním protestantským rektorem Pražské univerzity. Friedrich Ritter von Stein se narodil roku 1818 v německém městečku Niemek. Jeho rodiště se nacházelo poblíž Wittenbergu. Byl to kraj s dávnou protestantskou tradicí. Podle přání rodičů se měl Friedrich věnovat studiu teologie a jít ve stopách svého otce, který byl evangelickým farářem. Proto roku 1832 odešel na Wittenberské gymnázium. Právě tam se dále rozvíjel jeho zájem o přírodu, která jej zajímala už od dětství. Ale bude to zcela jiný svět živých organismů, který jej uchvátí, než ten, který mohl doposud vidět kolem sebe, ať už v zámecké zahradě, anebo ve volné přírodě. Mladý Friedrich projevoval prý nejprve svou zálibu sběrem a pozorováním hmyzu, rostlin a ptačích vajec, tak jako mnoho jiných dětí. Byl však tak pilný a pečlivý, že mu již coby gymnazistovi bylo umožněno publikovat své závěry v časopise Isis a neb encyklopedické noviny, které vydával německý přírodovědec, lékař a filozof přírody Lorenz Oken. Byl to právě on, kdo formuloval hypotézu, že organismus je organizovaná velká kolonie prvoků. A tak se můžeme domnívat, že Steinův zájem o tyto mikroskopické tvorečky byl vzbuzen právě touto cestou. Zatím se však zabýval studiem drobných motýlů, mikrolepidopter, kterých se objevovalo stále více druhů. Pro poznávání živého světa je nejprve nutný inventář různých rostlinných a živočišných druhů. Nový druh musí být po objevení přesně popsán, pojmenován a zařazen do systému. První přírodovědné úspěchy ocenil i Steinův otec, který synovi dovolil vzdát se dráhy teologa, aby se mohl plně věnovat přírodním vědám. Stein odchází do Berlína, aby na univerzitě pokračoval ve svých studiích. Byl oblíbený u svých profesorů a zařadil se k těm nejlepším studentům. Roku 1841 získal titul doktora. Nejprve je Stein zaměstnán v muzeu zoologie,
Je mu také nabídnuto místo učitele na státní průmyslové škole zaměřené na studium zoologie a botaniky. Pro ni vypracoval učebnici Základy organické přírodovědy. Roku 1847 mu vyšla velká přísně vědecká studie srovnávací anatomie a fyziologie hmyzu, doplněná 9 měděrytinami. 9 téměř třicátník, nezapomíná ani na tajemný mikrosvět, který jej stále více fascinuje. Dokonalejší mikroskopy mu umožňují objevovat a studovat prvotní organismy. Jejich neviditelný život kdysi poprvé pozoroval Holanďan, otec mikroskopie Antony van Leeuwenhoek, který pojmenoval nálevníky animalcula, zvířátka. Na jaře roku 1848 se mladý Stein dostává jako soukromý docent zoologie na Berlínskou univerzitu a současně publikuje přednášku o podstatě gregarin. Je čas, abychom si přiblížili znovu, v jakých sférách své vědecké práce se Friedrich Stein pohyboval. Gregaríny, jinak řečeno hromadinky, jsou považovány za zvláštní skupinu mikroskopických parazitických organismů. Stein se tedy dostává stále hlouběji do tajů mikrosvěta. Článku, který popsal podstatu těchto doposud sporných organismů, se dostalo v odborných kruzích toho nejlepšího přijetí. Mladý vědec učí zoologii a pořádá speciální semináře věnované entomologii a cizopasníkům. Roku 1850 byl povolán do města Tarant, nedaleko Drážďan, aby na Královské saské zemědělské a lesnické akademii působil jako profesor zoologie a botaniky. Při zdejších přednáškách musel brát zřetel na potřeby lesníků a rolníků, zajímal se o praxi tohoto hospodářského odvětví a rozšiřoval si tak své znalosti prvoků. Vypadá to, jako by svůj život Friedrich Stein strávil bez dramatických událostí a hlavně v cizině. Učil a učil, bádal, psal a znovu přednášel. Jeho 30-leté působení u nás však bylo pokládáno za natolik významné, že se i on dostal na fasádu Národního muzea. Roku 1855 byl Stein pozván Lvem Hrabětem Thunem, ministrem školství, do Rakouska a jmenován profesorem zoologie na Pražské univerzitě. Poslechnout si jej přicházeli studenti i budoucí učitelé a jeho posluchačů přibývalo. Filozofická fakulta ho opakovaně jmenovala děkanem, i když zpočátku v tom bránilo jeho vyznání. Nakonec byl zvolen rektorem. Po dlouhém čase opět stanul v čele Pražské univerzity protestant. Během pobytu v Praze vzniklo stěžejní dílo jeho života. Nálevníci a jejich třídění, sepsáno dle vlastního bádání. To, co popsal a zobrazil, je více než výmluvné. Neméně úctyhodné a objevné
je i jeho badatelské úsilí, které věnoval bičíkovcům. Kolik podivuhodných tvarů, od jednoduchých až k složitým obrazcům. Steinovým spisům o prvocích, o bičíkovcích a nálevnicích se opět dostalo toho nejvyššího uznání. Již roku 1869 byl vyznamenán rytířským řádem Františka Josefa I. Roku 1877 mu byl udělen také řád železné koruny třetí třídy. O rok později byl povýšen do rytířského stavu. Friedrich Stein se stal také čestným členem bezpočtu akademií. Mimo Čechy, Císařské bavorské akademie věd v Mnichově, Saské v Lipsku, Akademie věd v Turíně, Akademie přírodních věd ve Filadelfii a vyznamenalo ho i Sasko a Rusko. Zemřel roku 1885 v Praze. Na naší planetě za jejího neustálého obíhání podle zákona gravitace vyvíjelo se a vyvíjí z nejprostších počátků to obrovské množství nejkrásnějších a nejpodivuhodnějších tvarů.